soudruzi SMB. Přejete si, soudružko? Skála zase něco proved, co? Potížista. Já to vždycky říkala. Vy máte odhad na lidi. Možná bychom od vás něco potřebovali. A pojďte dovnitř, ať tu nejsme tak na očích. Prosím, prosím, soudruzi. Ukažte, já vám pomůžu. Tak, pojďte. Pojďte dál. Tady doprava. Ne. Tady doprava. Jo. No. Pojďte tady, tak. Posaďte se. Díváte se ráda na televizi, že jo? Jo, to jo. No. Tak, ručičku. Ale soudruzi, to musí být nějaký nedorozumění. Bude tady ticho, nebo ti ustřelím palici, soudružko, jasný? Pustí tu bednu a hodně nahlas. Příjemnou zábavu.